vás u nového videa. Já jsem Jirka Kouček a dnes budeme mluvit o 7letém výročí samotného seriálu. Probereme zde, co nám seriál dal a na co se můžeme ještě v budoucnu čekat. Dnes, tedy 1. září, je to přesně 7 let od vysílání první kouzelné berušky, a.k.a. bouře, na stanici ABC 1 v Jižní Koreji. Za tu dobu jsou odvysílány 2. až 4. série a pár epizod 5. série, v nichž nám bylo představeno mnoho postav a mnoho záporných. Během toho byly odvysílány 2 speciály, New York a Shanghai. Každopádně seriál si nejen oblíbili děti, ale i lidi staršího věku mezi 15 až 30 let. Současné je počet diváků u dívek 60% z celkového počtu a kluků 40%. Ještě nás čeká 6. a 7. série, nově i 8., která by měla být vysílaná již v roce 2026. Také nám nabídne animovaný muzikální film v originálu Ladybug & Cat Noir The Movie. Film by měl mít premiéru ke konci tohoto roku nebo začátkem roku 2023. Musím také podotknout, že se datum může změnit. Jeremy Zak, producent a režisér, na svém Instagramu uvádí scény z filmu. V současné době není uveden trailer. Podle všech informací bude pokračování tohoto filmu, a to již v roce 2026. Také nesmí chybit společný crossover ve speciální epizoda mezi seriálem MLB a Ghost Wars Lovci přízraků, který má být již v roce 2023. Ještě zmíním, že bude uvedeno i mnoho speciálů, a to je londýnský, africký, japonský a nesmí chybět i brazilský. Více informací naleznete v popisku videa. Můžeme také očekávat halloweenský speciál pod názvem On the Night the Mission, neboli Jedna noční mise. V něm se střetnou hrdinové z New Yorku a Šanghaje. Ten by měl být v roce 2023. Děkuji za sledování tohoto videa. Určitě nezapomeňte uvést, čím vás seriál překvapil a na co se ještě můžete čekat. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuji za sledování.